den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a celý tento díl bude ryze speciální. Využijeme kolekci Monary, kterou jste viděli v díle předešlém, kde byl takový docela dobrý popis všech těchto artiklů, které mimochodem najdete na www.lagabriela.cz. Ale tento díl bude speciální v tom, že si ukážeme, jak jednotlivé prvky v té módě začlenit do casual módy a do elegantní módy. To znamená, dokážu si představit klasickou ženu, která, dejme tomu, chodí do práce, nosí nějaké věci, ale pak jde třeba i s dětma ven a nosí zase další věci. Jak mít jednu věc, kterou můžete nosit tam i tam. Tím pádem v šatníku budete mít méně věcí, kvalitnějších věcí, lépe dokombinovatelných a prokombinovatelných. Pojďme na to, ukážeme si, jak cestovat s kolekcí Monary právě teď ve videu. Vyloženě casual verze, kdy se potřebujete cítit na cestě komfortně, nikdy nevíte, co se přihodí a potřebujete vystoupit z auta a být prostě krásná za každých okolností. Aspoň takto některé z nás chtějí být ozdobou a krásou na tomto světě, který nevždy působí tak, že je krásný, a buďte ozdobou i vy. I když jedete třeba někam autem a myslíte si, že stačí si narvat nějaké džíny a nějaké tričko. Ne, každý den je důležitý, protože vy jste důležité. Pojďme si říct něco mnohem těžšího, protože když se podíváte na tu kolekci, tak jasně s tepláky a s džíny prokombinuje 90% žen jakoby cokoliv. Ale teď si ukážeme v rámci videa, protože myslím si, že ukázat vám, jak kombinovat elegantně třeba tričko, nebo jak kombinovat do elegance tento svetr a tak dále, je mnohem těžší. Takže jsem zvolila tentokrát více formu videa. Pojďme se podívat na video, jak může kolekce Monary působit elegantně, vznosně, honosně, luxusně. Thank you.
Nádhera. Já myslím, že jde vidět, že značka Monary umí prokombinovat různé styly a každý si tam najde to svoje. Od těch kousků jakoby sportovnějšího rázu až po eleganci a opět formu toho, když k tomu hledáte nádherné šifonové šaty, tak můžete jít pomalu na svatbu. Možná za chvilku i jako nevěsta, protože kdo ví, kde se ty svatby budou vlastně konat. Takže já věřím, že inspirace tady byla. A teď, aby jsme se podívali ještě na ty postavy, tak já poprosím kolegyňku z Ostravy, která má ty postavy Hruška, vy už ji znáte, Anet. A já budu velmi ráda, když vám představí ona konkrétně osobně některé kousky a řekne, proč si je vybrala na svůj typ postavy. Protože si myslím, že, jak to mám říct, no, někdy mi píšete, že já mám postavu, na které vypadá všechno skvěle. Není to pravda, já si musím vybírat ty z vás, které mě znají blíž, anebo mě někdy oblékali, tak to vědí. Ale mnoho z vás má třeba širší boky, mnoho z vás na druhé straně má třeba plnější stehna, plnější zadeček a Anet vám právě teď ukáže, které kousky by si vybrala ona a proč. Jaká je nová kolekce Monary? Jak se vám líbí osobně? Jedním slovem, úžasná. Je to fakt nejlepší kolekce, co jsem viděla. Prostě jsou tam barvy, je tam hravost, není to jenom černá bílá, je to prostě svěží jarní kolekce. Mm-hmm. A já jsem vás požádala, abyste vybrala pro naše zákaznice a teda i divačky nějaké kousky, které se vám osobně líbí a sedí k vaší postavě. Tak vás o ně poprosím. Takže první kousek je tady tahle mikina, která za mě splňuje úplně všechno pro tento typ postavy, jakou mám. To znamená délka, tady tenhle širší pas, který nám trošku to bříško stáhne a zároveň ho i zakryje. Za mě je tohleto úplně top kousek. Tak Anet, druhý model, co k němu? Tento svetr, když se podíváte, řeknete si, svetr. Ale když se podíváte na druhý pohled, tak prostě vidíte ty detaily. Tady kamínky, světlá barva, která vlastně tahá pozornost nahoru, což já při své postavě potřebuju. Takže tohleto, pak klasické tmavě modré tričko, které zeštíhluje, což oceníme každá. A hlavně ten svetřík je prodloužený, to znamená, že zakryje boky, zadek a to já vlastně potřebuju. Je tady třetí a poslední typ. Tento tmavě modrý svetr, který jde vlastně až do černa. Je to klasický svetr od Monary, který vlastně tady má kamínky, který vlastně zase táhají tu pozornost nahoru, takže se nám každý bude dívat na obličej. A co je fajn, je vlastně tady tahle vázanka, která má taky kamínky. A když chcete, můžete si to takhle nechat na rebela, anebo si to vlastně můžete takhle zavázat a udělat si tam mašličku. To už záleží na tom, jak kdo chce. Tak já bych vám chtěla za celý tým La Gabriela poděkovat za to, že nás sdílíte, že třeba koukáte na naše stránky, objednáváte, píšete nám. Dneska mi volala paní a byla strašně nadšená z balení, z našeho přístupu. Takže my vám za to děkujeme, opravdu nás to těší a děkujeme a já vám přeju krásný den. Já děkuju Anetce a na konci tohoto videa vás čeká velké překvapení. Otevřeme zákulisí objednávek značky Monary. My jsme tento týden navštívili našeho dodavatele, moc milého člověka a chceme vám ukázat, jak to tam vlastně vypadá a jak to chodí na objednávkách. Takže malé video úplně na konci, kdy samozřejmě mám na sobě tuto nádhernou aktuální kolekci, kterou teď můžete vybírat na www.lagabriela.cz, ale já vám otevřu dveře do světa objednávek a módy a představte si, že jsme objednávali kolekci Fall Winter, to znamená podzim zima 2021. Bylo to pro mě těžké, velmi těžké. Nevíme, co bude, nevíme, odkud to zase přijde, kdy nás zavřou, kdy nás otevřou, ale naše práce nás baví a my věříme, že vás baví naše pořady, že nás v tom nenecháte a že na podzim zima nás prostě podpoříte a opět nakoupíte. Uděláme vám radost a budete nosit tyto nádherné kousky, které mají duši.
Takže jsme to riskli. Riskli jsme to a objednali také kolekci na podzim, zima, přestože nevíme, jak to bude dál. No a jen na to, jak to chodí, jak to tam vypadá a co jsem vlastně měla na sobě, se můžete podívat právě nyní, než se s váma rozloučím. Teď na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Když tam svítí, prosím, na objednávku, tak neváhejte zavolat, kontaktovat, napsat. A pozor, milé dámy, klasika u Monary, objednávejte o číslo menší, než jste zvyklé. To znamená, nosím 40 velikost, ale objednám 38. Na to si dejte velmi pozor, protože pak zbytečně máte kousky, které jsou větší a musíme měnit a točit. Takže aby samozřejmě jsme nezatěžovali ten dopravní systém, což taky nechceme, tak radši je lepší zavolat, doptat se. Já, kolegyňka, kdokoliv vám odpoví od nás a prostě milé rád zodpoví vaše dotazy, změří, doporučí. A mně už nezbývá, než poděkovat, že jste sledovali díl Móda bez mula a krásný nadcházející víkend. Snad už se brzy uvidíme na prodejně, tady třeba v La Gabriela Opava se mnou, anebo v La Gabriela Ostrava s kolegyňkou Anet. Mějte se nádherně. A teď to video.